Takže pokračujeme v krasojízdě. Startovní číslo 5, Letohrad Orlice. S šestkou Velenka. No a nejlepší čas po prvních pokusech, 67.07, Letohrad Orlice. Máme odstartováno. První úsek téměř současně. Tady už Letohrad ve vedení, nám utíká z kamery. Perfektní tři úseky. Tady se zřejmě rodilo to vítězství. Poslední předávka, poslední úsek. A vypadá to, že by to mohlo být ještě rychlejší než v tom prvním kole, 65-92. Další vylepšení už tak výborného času. No a jestliže Letohrad Orlice běžel na krajském kole 74-88 a teď 65,9, tak to je zlepšení téměř o 10 vteřin oproti krajskému kolu. No tak to byla nádhera. To byla nádhera, co jsme viděli.